You'll find the Helix Stone in Olivia's private archival lab deep within this facility. Few have ever seen the stone. But if you came to us for a reason, you might be able to see something in it we haven't. Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 9. dílu z Dooma. Tyjo, už tady nám lítají kakodémoni, my jsme v nějaký... tam je nějaký jádro. Jdeme se na ně podívat, když tak máme toto. A nemáme v tom munici, jsme použili minulé. Dobrý, dneska bych chtěl stěhnout ideálně dva levely. Protože jsme v 9. A dokonce nám jich zbývá už jenom... s tímhletím 5. Tak, tady to je jaký velký, já se kouknu, jestli nemám nějaký vylepšení. Tady mám jeden bod, můžu někam dát? Můžu, dáme to třeba k těm povrapům, proč ne? Je to stejně jedno. Tak, co se týče zbraní, tak weapon body 4. Tady na to potřebuju trošičku více, takže třeba ne. Tady potřebuju... Multiple Demons with Super Shotgun, 30x zabít více než jednoho démona, raketové potřebuje 4, tady nemám žádný na nějaký lepší věcičky, tady taky ne, ale mohlo by tam být. Tady, dáme tady Rapid Fire, třeba. Tak, a jdeme. A zase animačka. It is not a mistake that he has come into our possession. The demons prophesized his return. If he leaves, it could jeopardize the entire mission. For he is the only one who can stand against them. Pěkné to věcičky, počkej. Domluvíš o mě, ty náno? Doufám, že ne. Tak, hele ho. Nějaká věcička, dobrý, jdeme dál. Budeme už střílet. Co jsme to sebrali? Granát. Tak ho vyzkoušíme. Granáty stejně neházím. Co je tohle? Nějaký drop? Nevím, co to mělo být. Ale pane, vy jste to dělat neměl. Ale ty granáty, jo, ty nemáš ještě granáty házet furt, to je debilní. To bych chtěl, aby si mohl házet furt, ale víš, pane. Protože granáty se můžou házet furt, když je máte. Vy jste umřeli oba dva, na co, panové, pane. A vy co, běžte pryč, pane. A je, hele, pinky. Pinky, vydrž mi tu chvilku. Tak, ukaž páteř. Jo, ještě dostaneš přesdržku s tím, výborně. Tak, co pak máme tady? Tady budou asi náboje. No, vezmu si jich pár, proč ne? Normálně bych ho... Joha, dobrý. Já ho tady fakt jenom normálně stáhnu. Aspoň troška logiky. Děkuju, pánové. A já mám jít do té šachty? No, proč ne? A co je tady? Hele, secret, výborně, to jsem ani nechtěl. Ale tohle bylo fany, tohle bylo v jednom intru, dej to kolo. Tak, pane Revenant. Počkej, tamhle jádro. Rozerveme toto. Půjdou na nás chodíti, že jo, pánové? Pojďte si pro mě všichni, jestli chcete. Pojďte všichni. Ale najednou musíte chodit, pánové, tohle musí být jak v Siriusemovi. Tak, pěkně, pojďte, to je vončo, nějaký náboj docházej. Pane! Očkej, tak zkusíme tohle. Jo, to by vyšlo. Víš co, pane, umřete. Nějaký pánové na holení?
multiple killy, víš, já tady potřebuju, nebo nepotřebuju, ale nějaký bych mohl sbírat. To bolí, ty vole, víš o to? Tak, pojde mi životy, no počkej, já jich mám celkem dost. Frajere, pojď si pro, hele. To je rychlost. To je rychlost, tady teďko naprd, protože já nepotřebuji být rychlý, já potřebuji být živej spíš. Tak. Co je, pánové, už jste v pohodě? Já celkem jo. No tak, pane, no tak, pane. Nějaký náboje, to se velice hodí. Ale ty lagy se nehodí. Ty se vážně nehodí. Klídek, pane. Jo, pan Špekulátor. Jak to ses nechytil? Zaměř. Já jsem chtěl dostat tohle šmejda malýho, ale... Víš co, nezájem. Náboje do toho, co se hodí, kanon mi dej. Kde pak jste, pánové, ještě? Za mnou, jo? A proč byste tam byli? Proč byste tam byli? Hotovo, jdu pryč. Jdu pryč. Klídek, frajere. Nic nehrozí ti, pokud se na mě nebudeš chtít dobíti. Jdeme nahoru, jdeme sem a jdeme dál. On to fakt dostává, ale neumírá. Spadneš? Nespadne. On neumřel, jak to? To je pod vodu, ale... Je, co mi dáš hezkýho? Tak, ideální by bylo dát to na něco. Rotačák, mobil turret, proč ne? Ukaž mobilní turret, ano, dvojitá. No, to je žrádlo. To je žrádlo, to je jako jo. Počkej, kam teď, nahoru. A tak vyskoč tam, ale normálně. Nějaký štít se hodí, tohle jsem taky mohl použít motorovku. Nevadí. To se změní. Chodí tam něco velkého. No, to nevadí, zabijem to. Stejně jako vás, pánové. Ty mrtvoli vůbec nedávají pokoj. Počkej, pane, já vás něco vyzkouším. Jo, tak to jo. Tak to jo, tohle, to si nemyslete, že to není špatný, tohle je výborný. Hodně výborný, ale potřebuji náboje, to znamená... že si jedu právě vzít. Co? Doufám, že máte rád svůj štít. Ono se může přehrát. Jsou tu ještě náboje? Nejsou, to je škoda. Pane! K zemi! Bude tady hořet. A to jsem nemyslel doslova. Bude tady hořet díky tomuhle parchantovi, ale to jsem nechtěl. Takových nábojů, teda nějaký obrnění, ne sice moc velký, ale... Něco tady na mě štěká, to není moc hezký. Co tady bylo? A, životy to nepotřebují, děkuju. Že bych mohl tady dolů? Já musím tady dolů. Co to je za špeka? Oni tady vyvíjejí ty špeky. To není dobrý, ale. Revenant,
Počkej. Pojďte, parchanti. Všichni pojďte nahoru. No konečně mu to dal taky přesto. Počkej, ten turret není zase tak dobrý teďkon, ale... A nepřeřívá se to aspoň, no. Nebo takhle, já to nemám zapnutý na tureta totiž. Dobře, tohle chce trošku jiný postup. Doufám, že mi to dobíjí i BFGčko. Ne vůbec. Pojďte, pane, budeme si hrát. Tam byl ještě jeden špekin totiž. Počkej, quark damage. Kde jste, pánové, další? Počkej, to byl náboj do BFGčka. Co je? Kde jste? Ještě někdo? Ano, tamhle pán Špek. No prčit, nepřehřívej se, házej. Tak, pane, umřete. No tak. A to bylo, to by šlo. To by taky šlo, ale tamhle ten pán ne. No nech je tady víc. To jsem nechtěl tohle, já jsem chtěl úplně něco jiného, no třeba tohle. Kopačka, něco takového. Pane, že ano. Tohle bylo ne... Co, jak se rozpadne, tohle bylo dost nebezpečný. Běžičko má dva náboje dokonce, hele, por. Kolik vás tady, pánové, ještě bude? Už dolů, už dolů, už dolů. A náboje do BFG. Ty, já chci ten soundtrack, ještě jsem ho nesehnal. On legálně asi nejde zatím se získat. Ještě nevyšel. Dobře, přežili jsme to, můžeme pokračovat dál. On ještě nevyšel, ten bych si ji koupil. Kdyby byl na Steamu třeba, to by bylo fajn. Tam je to rozbitý, počkej, my tam fakt nemůžem. Můžem, ale co bychom tam dělali? Nevím, jestli tam tudy mám jít. Asi jo, protože tady se vracíme akorát tak zpátky. To by znamenalo, že jo, musím tudy. Jasně, a já protože jsem Rambo, tak to projdu samozřejmě, jak jinak. Unsafe level? To mi povídejte. Quad damage, nebo co jsem to získal? Dozad, dozad. Že jo, pánové, vy jste takový parchaň. Pojď, ukaž mi kel a podříznout pěkně. Au. Počkej, tohle není dobrý. Nemám dost nábojů, teda dost paliva, tak to nevyšlo. Já myslel, že Pinky ho dám na tu, na jednu. Na jednu jednotku paliva. A ono prej ne? Tak doufám, že to tady bylo uložený. Protože pokavať ne, tak to není zrovna dvakrát hezký. No jen loaduj. Makej. No, fajn, jsme tady. Co si na ně vezmu, na bastardy? Raketu! Mohl by použít BFG, ale proč? Tohle jsme viděli. Dej mi náboje. Sebral jsem to, výborně.
Tak pane, pryč s váma, pojď. Ty varo, ještě se zabij. Pinky démone, ty ne. Buď hodnej. Ty hajzle. Tady jsem měl totiž náboj. Pojďte hajzli. Já vím, že se ti to zezadu nelíbí, ale musíš to dostávat zezadu. To jsou dávky přímo. To jsou čípky, víš? Ty vole, to se seká strašně. Ty jo, framey jsou určitě někde na bodu mrazu. Vše mrtvej, sakra. On, kdyby tady byl sám aspoň, což není. No tak. Kam mě to... Oni mě zabili zase. Mě normálně prohodil texturou. To se mi ale vůbec nelíbilo. Jak to tam sakra udělat? Já potřebuji do dalšího kola. Ach jo. Takže jinak a líp. Opatrnějc líp a jdeme na to. Nemůžu jim utíct, asi ne, co? Tebe se musím... stranit co nejvíc vás taky, bastardi. Pojď. Tak, pěkně do nohou, do zadku. Bych ho měl přeskočit, ne? Ty to dostal. No, pro... Ty vano, kolik vás tady ještě bude? Dobře. Ne, proč kurňa dávám to R-ko furt? Já chci tohle. Dělej, vyměň to. Do prdele už! To se mi snad kurva jenom zdá. Já tady na ty sráče nechci používat BFGčko, je to úplně zbytečný. Pojďte pane, nechci si hrát, chci vraždit. Tím raketometem to bylo dobrý. Musíme ho využít víc. No jo. Tak, ten byl hned tuhej, jo. Sakra, kde seš? Jasně, nenatáčí Duma, když renderuješ, ty vole, to je jasný. Tak, pro příště, no. Kam mám sakra jít? Tady jsem předtím prolez dozadu nějak, omylem. Tady je totiž tajná, heleho. No, užijte si to tam, kašlu na vás. Dá se odsaď dostat normálně pryč, úplně pryč. Ne, tady je jenom figurka, tyjo. Já se tam musím vrátit. To není dobrý. Ty vole! Jdi do prdele! Dobře. Já to BFGčku nechci používat na takový desráče. Dobře, tak musíme jinak. Musíme použít toto. Protože tě to znehybní a já tě pak můžu dostat. Tak, jinak se nedá svítit. Hol, to jinak nejde. Kde seš ty, hňupe, impe? Už je to dobrý? No konečně, to stačilo vzít tuhle tu zbraň, plazmaganu a je to hotovo, jo.
To jste si nemohli říct dřív? Očividně ne. Transfer. A další kolo? Asi. To jsme viděli. To jsme v dalším kole, nebo ne? Jenom v další části. Asi jenom další část. Hezký, nevím, co tady máte, ale nechci, nechte si to. Tak a jdeme pryč. Nevím, co jsem to udělal. Jo, počkej, jenom tudy, jo. To jsme my v té truhle zase, že jo? To je naše věc. Je, tohle si vezmu milé rád. Takže takhle tam nám přichystali armor a nechali nás v tom sarkofágu, aby jsme se probudili, co? A to je příběh, na příběh kašlem. Co vylepšíme? Měli jsme munici, tyto životy se budou hodit. Co je tohle? Nevím, ale nejde mi to sebrat. Dobře, musíme na... Hele, hele, hele. Někam nahoru. Tady budou asi skokánky nahoru. Ruko ve mně. Nevím, jestli mě. Co je tohle? Nějaký... Oh, nějaký pláty. Co tady mám? Kurník, šo padělat? Tamhle vzadu to je červený. Jak nahoru, sakra, to nejsou schody. Tady je výtah, tady mě asi nepomůže. Ne, tady mě nepomůže. Takže teďkon tady budu bloudit jenom kvůli blbým, aha, tady. Schodům, aha, tak nic, no. Co to je? Vypadá jako klíč. Nebo zbraň. Nevím. Yes. It is located in an uncharted region of the Titan's realm. But we'll need to rupture another Argent accumulator to create the portal. The only zase do pekla. Sector is in specimen CD-587. You're going to have to remove it. Once you've extracted the accumulator, it will become unstable. The ruptured casing should cause a rift strong enough to send you back to their world. We can determine your point of entry using the tether system I uploaded to your suit. Retrieving the crucible is critical. Without it, we have no way of shutting down the well and closing the hell portal here on Mars. Chcete zavřít portál? Mě to nezajímá, jenom mě tam půjste a tam jdu. Checkpoint reached, takže teďkom přijdou. Dobře, chtěli jste to. Zatím jenom malý. Pojďte nahoru za mnou, tady to je lepší. BFG, the big fuckagun. Pryč, pane, pryč, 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 hlavu pryč. Au. Dobře, dobře, jasně, tak takhle. No, když tebe bych taky mohl použít, počkej, tebe. Když tebe bych se měl šetřit na nějaký lepší časy. Třeba na tyhle. Kdyby se mi to neseklo, byl bych radši.
dobře, užijte si to tady pěkně, pánové. Co mi to seká? Tak jo, teď bych se nedělal, kdyby vás tenhle díl nebavil, ale to je jedno. Kakodémon! Tak les! Do prdele běž! Málo? Pojď pane, budeme si hrát. Málo místa, viď? Ještě někdo? Jo, ještě někdo. Konec! Hele, dolů. Tak to jo. Ahoj, pánové. Tady dole se mi to nelíbí. No ten štít nahodí znova stejně hajzl. Tak a chcípni, šmejde. Tak, tady už nikdo nepůjde. No jasně, hrajte si tu s oltářem, výborně. Výborně, masochistický choutky, jasně, proč ne, děti. Vidíte to, děti? Takhle dopadnete, když budete zlobit a nebudete se učit. Kam jsem to skočil zase? Proč jsem tam skákal? Já jsem o tom secretu nevěděl. Kam mám jít? Zapnu portál, určitě. Možná, asi. A tohle je co? Nevím, ale předpokládám, že dole nic není. A měl bych jít nahoru. Výbušný nasadíme, proč ne? Zase dolů? Ok, jo. Co? Kde to jsem? Nevím, kde jsem to byl, ale nebylo to hezký. Granát, vole! Ale pánové. Špekulátor! To není špekulátor. Dobře, na ně budu potřebovat tohle. Klídek! Amolou. Nezájem. OK. Nevím, co to tam máme, ale není to moc hezký. Asi jsem něco zapnul. Jaký. I pulled you from that tomb in the calendar sanctum for this reason. I knew she was weak. Our work doesn't come without risk. Jdou po mně! Released you from your prison to help mitigate those risks. I knew that in the event of a catastrophe, you'd be the only thing that was done. Dobře, pánové, vy po mně asi něco budete chtít, že jo? A není to moc hezký. Já nevím, kudy mám jít, víte o tom? Počkej, vole! Multiple kill! Uni, nemám čas! Nemám na tebe vůbec čas, víš, pane? Kam mám jít do prčic, tady? A hup dolů! Impact compression!
Děláš si srandu? To je jako arena tohle? Zase? Tak jo. A tady už jsem byl. Tak jo, pánové, já jsem myslel, že vás to bude probíjet asi, ale asi ne. Kako démona sračky? Jsou to nějaký vylepšení, vylepšení? Mám nějaký speed? Dobře, tohle se nevyplácí, takže jdeme na... Těžkotonážní věcičku. A pak to tu máme, koho tady ještě máme? Kde tady na nás kdo jde? Doufám, že jenom nějaký malý sráčové. Protože ty se... No, tak ne. Overheat. Já vím, ty vole, že to je unsafe level. Já jich tady těch parchantů trošku pár vidím, víš? To je úplně jasný, že tady jsou, protože mi tady docela do prdele. Docela drtěj prdel. Pojď, pojď, pojď. Tak to uděláme trošku opak. Hopla nahoru! Běž pryč, pane. Užijte si! Co si děláš srandu? Já ti dám, že impact. Nemůžu odejít. Ty vole. Páni špekulátoři, je jich tady trošku víc. Užijte si. Co je tohle? To je náboj do Big Fucka Gana, ne? No jasně. Ty jsi přežil Big Fucka Gana? Ty Big Fucka hajzle! Nažer se, nevím čeho, ale chcípni. Kde je další? Co je tady? Ještě nějaký parchant. Snajpa. Něco. Někdo tady ještě je. Počkej, projdi to, ty vole. Tak co, kudy kam? Tady! Čau, vole! To byla sranda, nevím, ten poslední hajzl zabil. Nechtěl jsem nahoru, chtěl jsem dolů, spodem. Co se zavřelo tak rychle? Asi jo. Tak jo, doplníme si všechno, co můžeme. Pravděpodobně tady bude dnešní end. To jsou vrata jak hovado. To je cyberdémon jak hovado. Ahoj, pane. Máme tady Bosando. Já jsem čekal, kdy tě potkám, hajzle. Dobře, jen se hejbej. Jak ti... Ty vole, vidím, to neubírá! Počkej. Cože? Ty hajzle.
tohle teda není dobrý. Ale jo, dostává. To prčic. Do toho jádra, když dostane. Pojď ještě jednu. Jo, to lítá ve vzduchu armor, teda živ. To byly ty munice ve vzduchu. Pojď, už půjdeš. Musíš domů. Na mamu. A je to, hajzle. Nebylo tak hrozný. Aha, on měl v sobě portál. A je tu znovu, že ano. Že ano, a já už nemám náboje do toho super cool plazmometu. Děláte si prdel? Mám? Dobře. To není dobrý. Já chci životy. Cože? Dej mi ty životy. Tohle není dobrý. Co to děláš, pane? Zase tohle? A tomu se dá naštěstí uhybat. No, tomuhle už moc ne. On to minul? Kurňa, kurňa, kurňa. Potřebuji život. Víš, že žádný nemám, pane? Já nemám životy. Ne. Ty krávo. No, skoro. BFGčko mu vůbec, ale vůbec, ale vůbec, ale vůbec, ale vůbec neubírá. No jo, vím o tobě, pane. Ty vada, tyhle ty věci jsou hodně blbý. Jasně, ale nemusím totiž trefit. Ty varo, kdyby se to nesekalo, byl bych radši. No prdele, já tady překlikávám jak debil. Pojď, raketome, to ti dá sílu. A jo, ten mu ubírá docela slušně. To je parchante. Když půjdete k němu, tak to prý pomáhá. Hajzle, hajzle. Kurňa, ne, do prdele. Hajzle, hajzle, hajzle. Takovej kousek. Mně se zdá, že tady prostě mám málo místa. Ono to je taky tím koridorem, který on si vyvolá, ale... Ty vole. Tohle musím nějak to vždycky... Dobře. Frajere, já znám tvůj dvorec.
Znám tvůj vzorec. Tak nějak. Takže skok, skrčit, skok. A rakety uhnou. Kurňa, kdyby mi to furt nedávalo tohleto. Tak bych nemusel být skrčený a... Kurva. Pojď, dokud máme. Dej mi ty životy. Tak. Tě musím dát, ty bastarde. To musí jít. Kurva, kurva! Hajzle, stávej! Kurva do prdele, tohle není dobrý. Já jsem to skoro. To jsem to chtěl natočit víc, ale o to nejpůjde. Ne, ser na tohle. Tak pane, klídek, jo? Musí to jít. Dej mi tohle. Jo, rakety, to je dobrý. Kdyby se to kurva nesekalo. Tak nějak, jenom lehce okolo se projít jenom. Pane. Já nevím, na kolik to je FPS, ale na moc asi ne. Tak, máme půlku. Tak pojď. Rakety používat a dobrý to bude. Už pojď. Těm uhnu, čověče, ty. Tak, hajzle, pojď, ukaž mi hlavičku a zdechni. Hotovo, Cyber Demon is down. Kurňa, na nějaký pokus až, ty. Mě tady vyšťavil, mě z toho bolí za krkem už, ty vole, hajzl jeden. No, já doufám, že vás tady tento nervy drásající let's play bavil, protože jsem chtěl dát původně dvě kola na díl, ale nějak časově mi to nevychází, tudíž doufám, že si to užíváte, jak mě to tady rve nervy, to se stává druhý Siriusem. Ale dobře, příště, když budu natáčet Dooma, tak nerendrovat. Zkusil jsem to a viděli jste, jak to vypadá. A díky za zhlídnutí, čusbus a čáko bagou příštích videí.